Poďme si ďalej srandu z nikoho iného. A prečo sa to odhlásil? Třeba z Vojty. Ja som dal maximálnu stavku a že prihláste sa. Vojta takhle hraje často. Hej? Automaty, jasne. Jaká je tvoja aplikácia, bracho? Proč sa radši nepřihlasíš tady normálne do Game World Bet? Ono to nefunguje. Aha. Papšo pokračuje vo svojom Gamblení, kamaráde. nakladaní banky. Dal som iba 100 eurovú stavku. Nám se hlavně jedná prostě o to, aby jsme fakt něco vyhrali, že? 40 euro. Nebo jak to je? Chceš něco vyhrát, bracho? To nám pak oni normálně vyberou? Vyberete nám to? Akože mohli by. Co? 100 euro za 100 euro. Ty kokos! 150. Však ale nech už tam padne 10 000 aspoň, alebo čo? Môžete si pustiť hociaké Jo, video. video? Hej. Já si pustím. Braško, to ne, na porno by se neměli koukat, protože to bere tesťák a takové, víš? Ktorú vypínačku si najviac užil vo svojom živote? Vypínačku? Jako záleží, jako asi spíše těmi koleny, jak mám takové to levé koleno moje. Takže se mi to fakt daří. Nebo i otočka vlastně, poslední byla otočka. Se mi zdá, bylo s tím farkašem, ty jsou dobré, no. Ježišmaria. Když seš prostě v takové bice najednou tam hodíš otočku a ono ti to vyjde. No a moje najlepšia vypínačka? Kokos, dívej, už to padá. No, moja najväčšia vypínačka? Neviem, asi tým naskočeným kolenom. Naskočené koleno. A mňa to potom bavilo, ja som furt aj na sparingu potom vypínal, že pre mňa je to také, že raz keď vypneš niekoho na zápas, tak potom aj na sparingu. Čiže 840 si vyhral? No 22 640 tam mám teď. To fakt? Jo. Ty si kokos? Koľko si vyhral? Jak to pozriem? No jdeme to vybrat okamžitě. Stačí nám 22, ne? Na večer dneska. No, Co? No, jako by na dnes by to šlo. Jo, ne, na dnešek stačí. V Bratislavě stejně tam je prostě chladno, takže budeme na hotelu, ne? Takže pohoda. A můžeme hrát, že jo? Pomem si jenom... 22 na hodinu stačí. Pomem si nějaký dobrý hotel, třeba tak za 500 euro. To je málo. Víš, lehnem si prostě a budeme hrát dneska. Máš už trénink za sebou? Jo. Jo? Tež. No a pak půjdeme si jenom večer zaběhat, ne? Môžem. Dobře. Čo ste mali najväčší strach v živote? Najväčší strach v živote? Že najväčší strach, alebo že z čoho máme najväčší strach? Mal v živote. Vždycky třeba z prohry, ne? Nebo něco. Když jdeš do toho ringu, tam mám asi největší strach, nebo adrenalin. A samozřejmě takový strach máš i tady u toho, když ti prostě fakt... Máš mi strach z toho, keď No stavuješ? jasně, tak cítíš tam nějaký adrenalin takový, že chceš vyhrát, prostě je to hazard a to ty lidi baví, že jo. Nebo třeba mě a Sebastiana. Dneska budeme hrát, bracho, čekám tě na hotelu. Dobre. Ja to jdu vybrat? Môj najväčší strach, čo som mal? Fír. Asi tiež v zápase, alebo... Neviem kam, asi v zápase. Asi zápas tiež, že... Tak ale v zápase to máš také, že máš ho chvíľu a musíš potom proste bojovať, lebo ťa... Koukal jsem Carukian, ten X-kick, jaký on dává, on nedělá dlouho ty bojové sporty, ale dívej se, co on se naučil. Strašně flexibilní, boom! Viděl jsi? Dobré, že? My jsme mohli dneska natrénovat na tom hotelu. Klučnú kostu zlomiť, fakt krásne. Víš, na hotelu prostě budeme hrát a do toho se budeme učit X-kick. Dobrý plán. Dobre, chlap. Zaregistrujte sa na gameworldbet.sk a hrajte automaty, ale s rozumom. What's up? 14.3. se vidíme všichni na dalším zápase. Moc se na vás těším. Výjimečný turnaj, milionový zápas. RFA All Stars. Príďte tam, bude to podívané. Mám tam zápas o titul, bude to veľká podívaná, nechám tam vsio.